Vítám vás na tiskové konferenci Občanské demokratické strany ve Žďáru nad Sázavou. Tisková konference se koná v rámci kampaně Občanské demokratické strany ve Žďáru nad Sázavou před volbami do zastupitelstva města. Já se jmenuji Petr Smartakidy, jsem oblastním, rovná se okresním manažerem strany a budu vás tiskovou konferenci provázet. Dovolte, abych přivítal dnešní hosty, prezentátory tiskové konference. Je jim Oldřich Sedlák, lídr kandidátky a kandidát Občanských demokratů na starostu města. Jan Mokříč, předseda Občanské demokratické strany ve Žďáru nad Sázavou, zároveň dvojka na kandidátce. A Jaromír Brichta, dlouholetý starosta města, zároveň trojka na kandidátce Občanských demokratů do zastupitelstva města. Tisková konference má dvě důležitá sdělení. První je kandidátka Občanských demokratů ve Žďáru nad Sázavou a druhým je volební program. S radostí vám představuji tým lidí, kteří chtějí při budování a správě města navázat na vše dobré, co se ODS ve Žďáře dosud podařilo. Náš tým je sestaven jak ze zkušených členů s viditelnými výsledky práce jak pro město, tak potom i z nových kolegů s elánem a novým pohledem na problémy kolem nás. A kandidátem na starostu města za ODS je pan inženýr Oldřich Sedlák, který není žádným nováčkem, je dlouholetým členem rady města. V každém případě je zdatný po stránkách ekonomických a jiných řídících a na správě města se už dlouhodobě podílí a doufám, že úspěšně se podílet dále bude. Dvojkou jsem já. Já jsem zatím tedy v radě města ani v zastupitelstvu nepracoval, nicméně jsem celkem úspěšně s tím kandidoval do parlamentních voleb, dostal jsem dostatečně velké množství hlasů a proto se budu ucházet i o místo v radě města Žďáru nad Sázavou. Trojkou je současný starosta Jaromír Brichta, kterého jistě není třeba mnoho představovat. Díky němu naše město zůstalo jako jedno, ne-li výjimečně jediné, tak jedno z mála měst nezadlužené a můžeme do těchto voleb jít s čistým štítem, s tím, že máme prostředky k dalším činnostem a k uskutečnění dalších nebo naplánovaných akcí. Čtyřkou na naší kandidátce je Jaroslav Ptáček, dlouholetý ředitel školy, dlouholetý člen zastupitelstva Žďáru nad Sázavou, tedy opět žádný nováček v politice. A jako pětku vám představuji ještě Marii Košťálovou, která je dlouhodobě činná jak v zastupitelstvu, tak v radě města. Poprosím Oldru Sedláka, lídra kandidáta na starostu, aby nám řekl něco k volebnímu programu, který tímto Občanští demokraté ve Žďáru nad Sázavou představují. Dámy a pánové, já bych rád navázal na našeho pana předsedu a předtím, než vám představím náš volební program, bych rád zmínil věci, které se za poslední období podařilo uskutečnit ve Žďáře. Podařilo se nám zřídit stanoviště záchranky s lékařem, takzvaná rychlá lékařská pohotovost v budově polikliniky, zejména zásluhou Občanské demokratické strany byla ve Žďáře zrealizována již čtvrtá vlna privatizace bytového fondu do rukou nájemníků. Klafar 2 nových, 73 nových stavebních parcel. Podařilo se nám realizovat téměř celou slibovanou kaskádu kruhových objezdů. Žďár opravdu roste a kvete. Z dalších priorit tady máme Žďárské náměstí. V roce 2012 se má rozjet za 45 milionů. Další priorita je rekonstrukce autobusového nádraží, to je příští rok. České dráhy budou dělat za 50 milionů rekonstrukce vlakového nádraží. No a další priorita je ošetřené koupání pro občany, a to je akvacentrum. Náš volební program je tentokrát proti všem zvyklostem poměrně podrobný, nicméně považovali jsme za důležité napsat nejenom hesla volebního programu, ale chtěli jsme i naznačit jejich řešení. Program je rozdělen do několika částí, doprava, podmínky pro bydlení, život a práci, údržba, odpady, ekologie, školství, sport, kultura, volný čas, zdravotnictví, sociální služby. Věnujeme se v něm také městskému úřadu a věnujeme se v něm také zdravému a transparentnímu hospodaření, které považujeme za základ veškerého budování města. Věříte si, že obhájíte pozici lídra i po sečtení hlasů v konkurenci učitelů, doktorů a dalších známých osobností? To
Tak mým úkolem není soupeřit s učiteli a doktory o ohlasy, mým úkolem je přivést celý volební tým ODS k vítězství. Takže my do toho jdeme jako tým a jako tým je naším cílem vyhrát volby. Na jaký procento hlasů si věříte? Tak byli bychom spokojeni s takovým výsledkem, nejenom samozřejmě, aby jsme vyhráli, ale aby jsme potom v druhém kole dokázali ten výsledek proměnit, aby jsme měli dostatečný počet svých zástupců v radě a mezi uvolněnými zastupiteli, tak aby jsme mohli naplnit naše plány, kterých máme dost. Děkuji všem, děkuji lídrovi kandidátky, děkuji Sedlákovi, děkuji Vojce, Jaromu Kříšovi, děkuji Jaromíru Brichtovi, trojce na kandidáce občanských demokratů Ježďáře, děkuji vám všem za to, že jste přišli, děkuji za váš čas.